Hledáte dostupné bydlení s ideální dispozicí a na tramvajové zastávce? Tak to bych pro vás měl toto postoupení bytů v novém projektu od developera Fine u Šárky. Útulný byt 1,5 kk, který hravě jednoduchou příčkou předěláte na 2,5 kk, díky čemuž budete mít oddělené spaní od obývací části. Náleží k němu lodži o velikosti 6 metrů čtverečních, která lze zasklít a najednou máte i zimní zahradu. Najdete zde také komoru pro všechny ty nepotřebné věci. Samozřejmě nesmí chybět velká okna od země až po strop, či příprava na venkovní žaluzie. Dům se aktuálně staví a bude hotový začátkem roku 2025. No a co lokalita? Developer Fine je známý tím, že jako jeden z mála myslí i na okolí domu a kvalitu občanské vybavenosti. Budoucí dům se bude nacházet pár minut od přírodního parku Šárka, pár minut jízdy od letiště nebo OC6. Navíc nově do čtvrti jezdí i tramvaj. V budoucnu by se měl rovněž přidat přímý vlakový spoj do centra nebo na letiště. Tak co na to říkáte? Pokud jsme vás zaujali, všechny detaily vám rád prozradí makléř nabídky. Tak se ozvěte.